Tělesně handicapovaný sportovní střelec Tomáš Pešek, člen Královéhradeckého sportovně střeleckého klubu Třebež, vybojoval na mistrovství světa v australském Sydney v disciplíně vzduchová pistole na 10 metrů zlatou medaili. Hradecký závodník tak dosáhl svého největšího sportovního úspěchu. Úspěch to je nebývalý určitě taky, protože tohle to ještě česká střelba handicapovaných nezažila, takže paráda. Navíc ještě jsme udělali ještě s kolegou dvě účastnické místa na paralympiádu do Tokia 2020, takže paráda. Nebývalým úspěchem Tomáš Pešek navázal na vynikající výsledky z loňského roku, kdy se stal mistrem a vícemistrem Evropy. Za obrovskými úspěchy je tvrdá dřina a stovky hodin tréninku. Jak ale sám Tomáš Pešek říká, střelba je především o psychické připravenosti a také koncentraci. Základy člověk musí umět i tou rukou jako pracovat, že nějaká stabilita, jak zápěstí v rameni nebo potom to samotné mačkání, ale potom vlastně na takových velkých závodech už je to vlastně, že každý, kdo tam přijede, tak ty ruce to umějí. Ale ne každý to umí udržet v hlavě, jo, protože pak člověk myslí na blbosti při té střelbě, jo, a to se stává, jo, prostě ne každý umí hodinu a půl vydržet hlavou, prostě být v pohodě a myslet, soustředit se jen na tu střelbu, jo, takže pak jako rozhoduje ta hlava spíš asi, no. Tomáše podporuje v jeho aktivitách rodina i firma, chráněná dílna, kde pracuje. Mám z toho ohromnou radost a Tomáše podporuje od jeho začátku, jo. Fakticky kdykoliv Tomáš potřebuje jít trénovat nebo je na závodech, vždycky má od nás volno. Já mám radost z toho, že můžu být u toho, že on je takhle úspěšný. Pracuji v hradecké firmě chráněné dílně. Dělám tady na CNC, fresce, na laseru, pomáhám s grafickou přípravou, takže toho víc. A osobní život, no tak mám rodinu, mám kluka, takže dobrý, já jsem spokojený. Když Tomáše Peška nečeká žádná důležitá akce, tak trénuje dvakrát nebo třikrát týdně. Ale například před světovými poháry nebo před mistrovstvím světa musí trénovat každý den alespoň chvíli. Klasický trénink se ze 70% skládá ze střelby na sucho bez náboje, jen se promáčkne kohoutek, aby člověk získal přimíření a mačkání spouště jistotu. Vize a cíle do následujícího období jsou jasné. No tak teď mám v hlavě hlavně tu paralympiádu příští roce. To by bylo super, kdyby se to povedlo tak, jak v Sydney, anebo samozřejmě účast je dobrá, ale když už tam jsem, tak bych něco chtěl přivízt. Takže asi tak, no. Tak přeju hodně úspěchů. Děkuju.